Ahoj, tohle vůbec neberte jako plnohodnotný video, ale prostě vám potřebuju říct pár důležitých informací, takže jsem se to rozhodla prostě takhle udělat formou videa, protože mě tolik lidí třeba na Facebooku nesleduje, takže vám to takhle řeknu přímo do videa. Jelikož je teda nový měsíc a já jsem se zařídila PO Box, tak právě vlastně už ode dneška mi můžete posílat dopisy na novou adresu, na můj nový PO Box, který jsem si zařídila, a adresa bude pokaždé pod videem v popisku videa, takže se tam podívejte, bude tam ta adresa, ale pokud byste ji jako chtěli vidět rovnou ve videu, tak vám ji klidně řeknu. Důležitý je, abyste tam napsali moje pravé jméno, a to je Kristýna Třešňáková, protože jsem se dozvěděla, když tam napíšete třeba Týnuš nebo něco takového, takže mi to bohužel nepřijde a mohl by se vám ten dopis vrátit. Takže to by mi bylo vážně líto a nechtěla bych, aby se vám to jenom kvůli takovýhle chybičce vracelo, takže tam prosím vás napište normálně Kristýna Třešňáková. Potom je PO Box číslo 302 Liberec a poštovní směrovací číslo je 46031. Takže mi můžete konečně posílat dopisy nebo balíčky nebo cokoliv chcete. Už se úplně strašně moc těším, protože mě vždycky prostě od vás úplně hrozně moc potěší prostě ty dopisy, když se je čtu, to je fakt úplně úžasný. No a s tím i souvisí vlastně jedna věc. Mně přišel takovýhle krásný dopis, nebo dejme tomu pohled, takovýhle velikonoční. A úplně hrozně mě to potěšilo, protože já miluju dostávat pohledy takovýhle třeba vánoční nebo velikonoční právě teď. A hrozně mě to tady od Haničky potěšilo a strašně moc ti děkuju, že jsi mi ho poslala. Vážně mě to hrozně potěšilo a proto mě napadlo, že nakoupím takovýhle velikonoční dopisy a že vám je budu posílat vlastně těm, co jste mi poslali nějaký dopis a chtěli jste ode mě odepsat, tak já vám právě pošlu takovýhle nějaký velikonoční pohled nebo dopis, uvidím. Takže pokud mi nechcete psát nějaký dlouhý dopis, tak mě úplně hrozně potěší nějaký takovýhle velikonoční, pokud to teda stihnete poslat ještě do těch Velikonoc. Jako další bych jenom chtěla říct, jelikož teď začínají prázdniny velikonoční a já trošičku nestíhám, protože se fakt teď musím učit na maturitu, jelikož za 2 týdny píšeme maturitní písemku, tak se musím fakt hodně učit a úplně nevím, jak budu stíhat videa, ale chtěla jsem vám jenom říct, abyste nečekali vlastně zítra ve čtvrtek video, jelikož samozřejmě vydávám každé pondělí a čtvrtek, tak tenhle čtvrtek žádné video nebude, protože jsem ho bohužel nestihla natočit, ale máte vlastně aspoň tohle dneska, tohleto kratičký video, a pokusím se přidat nějaký o víkendu, pokusím se nějaký natočit a vlastně teď o prázdninách, abych vám ho o víkendu mohla přidat. Bude to zřejmě unboxing, protože mi přišly takový dva fakt jako velký balíčky, tak mi určitě dejte vědět, pokud by vás nějaký unboxing bavil. No a já už vám jenom popřeju krásný svátky, krásný Velikonoce a krásný prázdniny, pokud je teda máte. A ať si je užijete, ať si odpočinete od školy, já se teda budu muset asi jako učit, protože jako mám toho celkem dost. Ale už se samozřejmě těším na malování vajíček a na ty sladkosti, pokud teda ještě nějaký dostanu. Ale to je teda vážně všechno, mějte se moc krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!